Dobrý den. My bychom vám rádi předali petici za zavedení kamerových systémů na všech jatkách v České republice. K dnešnímu dni ji podepsalo více než 37 tisíc občanů a my důvěřujeme a přejeme si, aby se petici dostala náležitá pozornost a aby ministerstvo zemědělství poskytlo nám vlastně podporu v kampani a udělalo důležité kroky k tomu, aby nejlépe dění na jatkách bylo transparentní. Mm-hmm. Takže tímto vám takhle ji předáváme. Tak já jsem v úřadu 14 dní necelých. Nicméně tady té tematice Welfare jsme se už věnovali. My v tuto chvíli připravujeme novelu veterinárního zákona a například téma povinného zavedení kamerového systému v rámci toho provozu jatek, včetně návozu zvířat a podobně, je téma, které je k debatě, k diskuzi. Ten případ před týdnem, 14 dny, vlastně těsně před mým nástupem na těch jatkách v Českém dvoře, jsem na něj reagoval tehdy ještě ne jako ministr. To je pro mě něco, co je naprosto neakceptovatelný. Poslali jsme tam kontrolu, státní veterinární správa konala a koná. Výsledky té aktuální kontroly budeme mít v září, jestli se nepletu, nebo tak nějak. Či na tohle já si dám velký pozor a ohlídám si to. Nemám zatím vůbec žádnou informaci o tom, že by to byl systémový problém. Že by k něčemu podobnému docházelo jinde. Píčo, dělej nebo důležitou okračku.